Další českou mis byla přesně před měsícem v Ostravě zvolená 20-letá Lea Štefríčková. Modelingu se věnuje od 5 let, kdy nafotila svoji první kampaň na dětské oblečení v Anglii. Doteď jako modelka působila převážně v zahraničí. A titul, který získala tady v Čechách, jí samozřejmě otevírá dveře v domácím modelingu. A já jsem ráda, že mým hostem bude dneska právě ona, Lea Štefríčková. Leo, nacházíme se na Karlovarském festivalu, tak symbolem samozřejmě Karlovarského festivalu jsou filmy, kromě legendárních Mejdanů a Party. Viděla jsi nějaký film? Tak já musím říct, že jsem v Karlových Varech úplně poprvé a říkala jsem si, že až sem půjdu, tak se půjdu na nějaký film, ale zatím jsem žádný neviděla. Nebyl čas, tak doufám, že aspoň když zítra už jdu domů, že bude nějaká příležitost. Dneska je to v podstatě přímo měsíc, co ty jsi byla zvolená českou mis. Souhlasíte, že jo? Bylo to 1.6.2018 v Ostravě. A jak se cítíš jako taková nová mis, která má za sebou měsíc v úřadování? Tak já musím říct, že zatím si to užívám, je to super, teda ze začátku mi to moc nedocházelo, nebo spíš jsem jakoby nebrala to, že jsem vyhrála a teď už to vnímám v pohodě. O tobě bylo napsáno spoustu z hlediska zahraničního modelingu, že se mu věnuješ poměrně poctivě, máš za sebou nějaký úspěšný kampaně, zkus pro naše diváky Extra.cz zmínit, kterou by si obzvlášť vypíchla, která byla taková hodně zajímavá i za třeba výborný peníze. Tak jak už jsem říkala v několika rozhovorech, tak jsem vlastně cestovala hodně do Japonska a tam jsem vlastně měla kampaň 2 roky na takový jakoby budky, kde se fotili lidi a přidávali tam různě jakoby emoji prostě a jakoby ouška a takhle, a takže to bylo jakoby, je to v Japonsku takový populární a každá holka by vlastně chtěla mít tu práci, protože já jsem to schytala 2 roky a já jsem jako byla moc šťastná, že zrovna já jsem mohla být tou tváří. Jak se cenově liší ty kampaně tady v Čechách? Je mi jasný, že ten rozdíl je tam obrovský, ale je v řádech třeba 10 000 nebo 100 000 oproti zahraničí? 100 000, hlavně jakoby dřív platili jinak v Japonsku než teď, protože všechno se mění a ty práce jsou jiný vlastně a klienti platí jinak, takže dřív to bylo jako fakt za velké 100 000 a nevím, kolik teď zrovna. Dá se říct, že jsi zajištěná díky pár rokům zahraničí, nebo na to ještě příliš brzo to takhle říct? Tak musím říct, že jako se věnuju modelingu od 13 let, nebo spíše jsem odcestovala, že mi bylo čerstvých 14, tak jsem zajištěná. To je skvělý. Takže třeba máš svůj byt nebo si ho plánuješ koupit? Tak byt zatím nemám, ale spíš jakoby šetřím si a musím myslet na ty zadní vrátka, protože nikdy nevíme, co se stane. No, málo která modelka, speciálně tvýho věku, je finančně gramotná natolik, že třeba ví, že si musí nějaký peníze dávat stranou. Většinou ty holky hodně utrácí za kabelky, za zážitky, já za dovolení. Já jsem taky tak měla dříve, že jsem vlastně mám takovou uchylku si kupovat kabelky a boty, takže já jsem taky tak dříve měla. Jakou kabelku máš dneska? Ukaž nám. Dneska nemám žádnou značku, mám normální Cezary. Ale já jsem dřív taky si třeba šla koupit dvě kabelky, 3 a boty k tomu, ale tak už jakoby, že s tím věkem už se pak člověk jakoby zase sklidní a nekupuje z toho tolik jako dřív. Jasně. S volbou mis se taky hodně pojí misí nemoc. Skoro každá holka si tím prošla. Já nevím, když bych měla zazpomínat, tak mám v podstatě pocit, že jenom Monika Žítková zůstala se svým partnerem, který ho měla v době volby, což klobouk dolů. Jak to bylo u tebe, nebo jak to je u tebe? Ty přece někoho máš a stále jste spolu, tak on je to měsíc, že jo? Tak jsme spolu už 2 roky vlastně. Myslím, nemoc zatím mě nepopadla, doufám, že mě ani nepopadne, protože si myslím, že se dá zvládnout úplně všechno. Jak ty těžké chvíle, tak normálně, tak já doufám, že to tak zůstane a ustojíme to spolu. Česká mis prošla hodně stěným ročníkem, přesně před rokem, kdy se do ní opírali média, bylo tam strašně nejasných věcí ohledně financování, ohledně ambasadorů a tak. Přesto získali tvoji důvěru a evidentně museli, protože jsi tam poslala přihlášku a přišla si na casting. Na tebe nezapůsobila taková ta kampaň, která skoro rok jela? Tak já si myslím, že co se odehrálo minulý rok, že to bylo trošku jakoby podprůměr, ale já si myslím, že vlastně to byl takový ten zkrat, protože nevěděli, jakoby jak zaujmout nebo to. Ale furt to je na té vejšce prostě a má to tu prostě tu cenu. Takže já si myslím, že furt jako je to nahoře a myslím si, že ještě jakoby víc nahoře to bude tenhle rok, takže... Která mis je pro tebe takovým předobrazem, jakou cestou by ses chtěla vydat? Jako Nikča Šnadlerová. To je hezky. Nikol budeme mít jako hosta, no. Tak já si na to zeptám speciálně, jak vnímá tebe. Když zazpomínáš na ty starší ročníky, vzpomeneš se na nějaký jméno, který pro tebe bylo výrazný? Tak už si Taťána Kuchařová to byla. To známe všichni, že jak už kvůli charitě, tak kvůli všemu. Co nám může říct o svém partnerovi? Toužíte po medializaci, anebo ho zdravě skrýváš?
Tak musím říct, že už na jedné akci se mnou byl a zatím jako to šlo v pohodě, zvládnu to, líbilo se mu tam, ale nechci ho moc tahat do této společnosti a bude lepší, když zůstane doma. On to pochopil a ví, že jako by to není moc správný zrovna jako do této společnosti se mnou chodit, ale nemám problém ho nikam vzít. Nebojí se o tebe, když budeš v obležení veškerých těch kopaček a hokejek? Tak jak už vlastně se mnou byl jednou na té akci a věděl, co se tam všechno jako děje a kdo se tam s kým baví a kdo tam všechno je, tak jako v pohodě. Takže já si myslím, že nemá na co žádlit. Každá mise propoje s charitou a to je i moje poslední otázka. S jakou charitou se plánuješ propojit ty? Tak já už jsem o charitě přemýšlela, už to mám docela rozjetý, ale zatím je to takový malý tajemství, takže se to brzy určitě dozvíte všichni. Tak děkujeme moc, že jsi byla mým dnešním hostem. To byla Lea Štefličková.